Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Icarus. Máme tu 32. díl a dneska to nebudeme vůbec některak prodlužovat. Kdo to sledujete, víte, že minule jsme měli dva útoky a dneska nás čeká vlastně atak smečky medvědů, takže jdeme rovnou se podívat, jestli jsme to ustáli nebo neustáli. Na něm budu čekat. Už pro medvědi, jo? Macha. Ajajaj. Takže to není vevnitř, tak pofrem dovnitř. Už jsou tady. No. Hlaste, kdybyste někdy viděli, že je chybí se jo, protože dále těm bodcům docela dobrý záhůl. Tady u mě jsou dva. Dobrý. Nabijím. Jo, nenabijím. Jo, to mládě se dobije, to je dobrý. Jo, Kingu, když tak tam mi to hlas, kdyby to, jo, kdyby se tam objevili medvědi, on těch chodí z téhle strany. Jo, pohodě, já tady, já mám kladivo, já tu kontrolu průběžně tady je pořád ušet. Jo, ale když, jenom ty, že ty dva, když jsou tam třeba dva medvědi, tak to jako fakt teďka na 2000. Už tady jsou medvědi, ne? A ono to je, ono, ty, to bere jak svině, tím, jakoby, že tam ty medvědi ničí i do toho sekají, takže to dává to. Běhají i malý medvědi, jo? Oni tam bourají barák, no, oni jsou za barákem. Oni už jsou skrz. No. Já jsem bez zbraní. Tak náhle, tady máš aspoň moc užitečné, tady máš kladivo. Jo, okej. Ty vole, no to tady to... Stihnu to, ty kráň, to bylo hodně. Ty vole, ona bude nic. To tě uvidíme. Tak z baráku už moc nezbylo teda. No to je. Kdybyste někdo chtěl náboje, řekněte si. Mám u sebe ještě asi 50 nábojů do pušky, nebo kolik mi jich bylo. Uči mám tady 3. Tam už jsme bez bodců, jsme přišli o bodce. Kde? Přímo před tebou. Jo. Kurva, já ne. Medvěda. Jo.
Já už jsem o ní přišel. 52. Jo. No ty vole, on je tady nahoře. Já jsem bez náboje. Tebe nestíhám to tady opravovat. Teď jdem po hroty taky. Nejdou ty hroty tady opravený. Jo, už. Dobrý, hroty opravený. Oj, tam je rozpadl. 50. Tak se o to rozbíjdu do bečku. No já mám poslední šíp. Kdo chcete náboj do pušky? Já? Šípej. Pojďte sem do rohu. Vyhazuju. Necelých 50 šípů. 25 nábojů do pušky. Tam lezou ty váhy. Mám tady tři medvědy. Kde? Schodiště. Běžím, upravuju. Dobrý, tak já budu tady na té druhé straně. Pláho. Up, naskol. Tak, mám pobouchat, co je lepší. No. Lepky. Ten barák lehne popelem brzo. Tady vidím dole dvě mláďata. Mhm. Pode mnou. Jo, tam někdo dal nový hroty. Nemáte nikdo dětka do těch šíky? Počkej, větvičky, páně, nějaký u sebe ještě mám. Někde vyhodat spíritu další. Vyhazuju tady rovnou kůži, vyhazuju tady kosti. Šte je. Dobrý, já kouknu jenom, jak jsme na tom. 87%. No tak hele, tak nechte je, pokud vyloží do nás nepůjdou. A musíme trošku přezbrojit, protože... Já mám 20 čípů, jako no. Já jsem bez jediný zbraně, jo, jako v tuhle chvíli. Takže... Myslím, že to už bychom asi dorazili. Oni už neběhají, ne? Teďka on nevidím. Ne, oni jsou někde pozasekávaní. Pozasekávaný, no, takže... Že teď právě jakože tak... opravit. Musím vyzbrojit. Baráku tam není stůl, už by se tam udělali šípy. Já mám šípy, já mám ještě 50, ale... Já bych spíš potřeboval aspoň dlouhý luk si udělat. No já nevím, jestli tam, jak, já tam někdo v baráku, já se tam jdu podívat do toho baráku. Jestli tam, jak to tam vypadá. Jo, porozbil byste někdo ty medvědy tady? Já je postahuju, ale nemám sekeru. Dobrý, já vemu sekeru a jdu tam. Ježišmarja, tady nechybějí schody úplně. No. Jo, sorry, já mám u sebe. V pohodě, v klidu. Dobrý. Aspoň opravíme, co bude.
Ty vole, těch medvědů tady. Tady vyválenej květek. Tak, to pak je máme další. Ale zajímavé, že... Mohl by se jenom někdo podívat na procenta, prosím? Bylo něco kolem 80%, skoro 90. Když jsem koukal. No ty krása, já za 5 hodin stávám. Oh my. Ty jsou dvě medvíďata, ty ne... to... Tady ještě vod. Já za 5,5. Ještě někde nějaká kostra medvěda? Tady. Tady jsou dole přízemí. Jo, děkuji za to, no, jako tady, ono to je jako ideální hodí. Dole pod hradbama. Já tady obcházím pomalinku ty hradby a sbírám ty medvědy, co jsou tady. Jo. Bacha, běží velkej. Já beru čáru, protože... Běží jich víc velkej. Jo, tam s ním někdo tančí. Jen... Co to tu moc... Počkej, já potřebuji aspoň luk si udělat. Jo. Jeden... Druhej. Tu... Tyhle půjdou do kopru rychle. Ty medvědy jste zdolali, jo? Tezi. Snažili jsme se to tam nějaký, jo, vidíš, ale... Takže mi to teďka připomněl. Ty si jo, skříně to přežili. Tady vyházím nějaký bordel, který u sebe úplně nepotřebuju. A měl bych mít u sebe zásobu na dost šípů, takže... Já budu už tak dodělávat potom šípy. Co nám chybí? Hřebíky. Ona kovo kovadlina ještě žije, tak je to dobrý. Cože? To mi dojde. Kostí mám málo, já to je prdelné. Můžete někdo zkontrolovat, prosím, procenta, jestli tam někdo je? Výpady epoxidy, varování před aktivací, odstraňte kondenzované položky. Tak to už by mělo být asi hotovo. Takže máme první ze tří. A je jich tady 84. Takže ještě dvakrát. A uvidíme, kde to bude, můžeme se vyspat, aby to bylo, kdyby jsme teďka lehli všichni do spacáků. A mám, jo, tak spacáku bude teďka dost, viď? Udělat spacáky a rychle si lehnout, aby jsme to měli aspoň za dne. No a... Tak stejně si potřebujeme vrátit, opravit si zbraně a tady to. A doktore Gejzír se dělá třikrát jako takhle? No. Jo. Takže s ohledem na to, že já pušku mám na maděru, dva luky zničené, třetí jsem si teď vyrobil. Já jsem na tom zhruba podobně. A mám, nemáme. A mám jednu kulku, tak jako pouště to znova za mě nemá vůbec žádný význam. Já bych to spíš teda teďka momentálně možná viděl na to... to je taký na prd. Ne, jako dívej, já bych navrhoval vytáhnout to ven, odpalit to na orbitu, aby tam aspoň něco bylo. A klidně pokračovala zítra. Vyrobíme dvě pušky, 300 nábojů a pojďme. Myslíš jako dvě pušky na osobu? Ano. Ano. Protože... 100 nábojů a mám 7, jo. Já takže nemám nic. Každý 300 nábojů, aby měl. A dvě pušky. Většinou vychází tak 150-160 nábojů na pušku, než se rozbije. Přesně tak. Já jich vystřelil 100 nábojů jsem. No. Já mám tak čtvrtku pušky. Protože teď, když to pustíme, tak přesně to samé, co přišlo teď, přijde zase znova. No a tady nám končí 32. díl, slyšeli jste to sami. Čeká nás vlastně zase opakování stejných vln a podle toho, jak jsme byli vybavení, jak to dopadlo, se na to musíme připravit. Já jsem se nakonec
rozhodl, že přestavím i kompletně celou tu základnu, protože to bude chvilku trvat, ale nebojte se, nepřijdete o to, my pravděpodobně mezi tím asi půjdeme na ten vrt, ale to ještě nevím, neslibuju, nevím, co bude příští díl, sám jsem na to zvědavý, takže se máte na co těšit. Jinak já vám všem děkuju za sledování, za sebe i za kluky a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.